osvětlím, proč já jsem se spletla hned v úvodu a uvedla kapelníka jako Jirka, a on je Jary. Protože tady tento zpěvák, který vám dneska také koncert zpívá a velice rád se na nás usmívá, je jeho bratr a jmenuje se Jirka. No a když on se vždycky tak na mě směje, tak já to ty jména popletu. Takže máme tady takové různé sourozenecké rodinné vazby. Takže pan kapelník má bratra zpěváka, pak má tady syna, Kubu. Krásné je to, když se takhle v rodině ta pokolení a ty tradice předávají. Abych nezapomněla, klarineťák, ládíčka, hornista, joškamička, no to jsou další sourozenecké. No a aby toho nebylo málo, tak zpěvačka, která vám dneska bude zpívat, se jmenuje Věrka Žemboková, já tu nás zpěvačka Zdenka Křenková a jsme se zpěvačkovi. Jak se říká, Karolina je velké štěstí. No, máme nachystanou další krásnou písničku o melodii. Jmenuje se sice Nemocné srdéčko, ale věřte, že je to veselá a radostná písnička. Nemocné srdéčko. Vidíte to, jak to byla krásná, svižná polečka. Tak a teď to bude krásný valčík, ano, valčík, který jsme vybrali pro vás, protože opravdu je to o lásce, je to o takové té krásné chvíli, kdy člověk prožívá ty lásky plné okamžiky. Autorem valčíku je Jirka Hlán, určitě si mnozí z vás, kteří dechovku posloucháte dost často,
tak vzpomenete na zpěváka Moravinky, ne Moravinky, ale Moravinky, Jiří Halán právě takovou tu krásnou písničku stvořil a snad i věnoval svoji milé. Zůstaň chvíli. Zubřánka si pro vás také připraví pro dnešní program i trošku malinko jiný žánr, než jsou polky a valčíky. Dovolte, abychom vám také zahráli krásné tango. Já vždycky říkám, že každá písnička je krásná, ať je to v rytmu polkovém či valčíkovém, nebo byť to i v jiném. A tak trošku zazpomínáme. Vybrali jsme záměrně toto krásné tango, protože to vzpomínka na ty krásné chvíle, které jsme prožili někdy v mládí. Nikdy se nevrátí pohádka mládí. Yeah.
Vzpomínka na baládu, vzpomínka i na tango. Já jenom mám jednu technickou pro pana zvuka, že kdyby byl taková skapa, trošinku malinko nám přidal do odposlechu zpěv. Páni muzikanti z úřady se rozehřáli, bych to řekla, přijelo až na tu teplotu, takže trošku zvýšili hlas a my se moc neslyšíme. Děkujeme. Co bych vám řekla krásného další nádherné písničce? Snad je to, že to bude vzpomínka na ty krásné velikány, na ty muže, kteří vlastně měli, dá se říct, do vínku to gro a dechovku nějakým způsobem začali hrát. Protože dechovka tady není odjakživa, dechovka tady přišla až trošku později, byla to první taková ta lidová směs různých muzikantů, ať to byly harmoniky, ať to byly housle. Ale právě pánové, pan Poncar, Pejvoda a Dyřeknu Vacek, tak už budete vědět, že to jsou ti velikáni dechovky. A dovolte, abychom zaspomínali na jednoho z nich a právě to bude písnička, kterou vám teď následně zahrajeme. Je to písnička, která má název Bezejmená, ale vy ji znáte určitě pod názvem Já tě ráda mám a autorem je kdo jiný než Karel Vacek. Pánové, jdeme na to. Přátelé, jestli pak jste někdy spolu klepetili, jestli pak ještě vůbec pamatujete ten výraz, já myslím, že mladší ročníky už asi moc ne, ale my starší určitě si sem tam poklebetíme. Vždycky říkám u této písničky, že to není pravda, že by ženy klebetily víc. My jste se dívili, co pánové jsou schopní si v těch klebetách popovídat.
Hlavně o ženských. No jedině o nás, přece byste se nechtěli bavit o jídle. No to by byl vrchol bezost. To taky. Milí přátelé, proč to říkám? Protože my vám zahrajeme teď krásnou nádhernou písničku. Bude to Valčí s názvem Klebeta. Tak poslouchejte, o čem budeme mít zase klebet. Krásnou, nádhernou polečku, nechoď k nám, nechoď k nám.